Bezpečné investice do nemovitostí v Gruzii. Gruzie je zemí, která láká nejen svou malebnou krajinou, jedinečnou kulturou a pohostinností, ale také investičními příležitostmi. V posledních letech se Gruzie stala skutečným magnetem pro investory z celého světa, zejména v oblasti nemovitostí. V tomto článku se podíváme na důvody této popularity, právní aspekty nákupu nemovitostí cizinci, zvláštnosti gruzínského trhu s nemovitostmi a také poskytneme praktické rady pro výběr nemovitosti pro investici. Proč se Gruzie stala pro investory atraktivní? Gruzie jako země s bohatým historickým dědictvím, krásným podnebím a jedinečnou kulturou láká každoročně miliony turistů. To podporuje rozvoj cestovního ruchu a růst poptávky po ubytování. Kromě toho stabilní ekonomická situace, progresivní daňová politika a otevřenost vůči zahraničním investicím činí Gruzii atraktivní pro investory. Aktivní rozvoj infrastruktury, včetně výstavby nových sídlišť, kromě toho je v zemi velké množství hotelů a turistických zařízení, což vytváří atraktivní prostředí pro investice do nemovitostí. Díky flexibilnímu a transparentnímu systému registrace nemovitostí mohou zahraniční investoři snadno získat nemovitost v regionu. Gruzínská nemovitost. Důležitým faktorem je také politická stabilita země. Gruzínská vláda aktivně podporuje zahraniční investice a vytváří veškeré podmínky pro bezpečné a výnosné kapitálové investice. V neposlední řadě je Gruzie zemí s vysokou životní úrovní a nízkou kriminalitou, což ji činí atraktivní i pro investory a jejich rodiny. Všechny tyto faktory dohromady činí z investic do gruzínských nemovitostí výnosný a perspektivní cíl. Právní aspekty koupě nemovitosti. Gruzínská legislativa stanoví rovná práva pro místní obyvatele a cizince, pokud jde o nabývání nemovitostí. To znamená, že cizinci mohou volně kupovat, vlastnit a prodávat nemovitosti, aniž by čelili jakýmkoliv omezením nebo diskriminaci. Svoboda nákupu. Cizinci mohou koupit jakoukoliv nemovitost, která je k dispozici k prodeji, aniž by museli získat zvláštní povolení nebo povolení k pobytu. Tím se proces nákupu zjednodušuje a stává se dostupnějším. Transparentní proces registrace. Proces registrace nemovitostí v Gruzii se vyznačuje transparentností a absencí byrokratických překážek. Všechny transakce s nemovitostmi se registrují v Národní agentuře pro veřejnou registraci, kde lze získat všechny potřebné informace a konzultace. Ochrana vlastnických práv. Vlastnická práva jsou v Gruzii spolehlivě chráněna zákonem. V případě sporů nebo nedorozumění se zahraniční investor může obrátit na soud, který zaručuje spravedlivé a nestranné posouzení případu. Přes všechny výhody je však při koupi nemovitosti důležité pamatovat na pečlivou kontrolu všech dokumentů a právní čistotu transakce. S tím vám může pomoci právní podpora odborníků na nemovitosti. Investiční výhody. Investice do nemovitostí v Gruzii nabízí řadu výhod, které ji činí pro investory atraktivní. Přístupnost. Náklady na nemovitosti v Gruzii jsou ve srovnání s jinými evropskými zeměmi relativně nízké. Díky tomu jsou investice dostupnější, zejména pro ty, kteří s investováním teprve začínají. Vysoká poptávka po pronájmech. Gruzie je oblíbenou turistickou destinací, což vytváří vysokou poptávku po pronájmu ubytování, zejména v turistické sezóně. To může majitelům nemovitostí zajistit stabilní pasivní příjem. Možnost získání povolení k pobytu. Koupě nemovitosti může být prvním krokem k získání povolení k pobytu v Gruzii. To může být atraktivní pro ty, kteří se chtějí do této krásné země přestěhovat natrvalo. Stabilita a bezpečnost. Gruzie je stabilní zemí s pevným legislativním rámcem, který chrání vlastnická práva zahraničních investorů. Progresivní daňová politika. Gruzie nabízí zahraničním investorům atraktivní daňovou politiku, včetně pobídek a snížených sazeb daně z nemovitostí. Všechny tyto faktory dohromady způsobují, že investice do gruzínská nemovitost výhodná a atraktivní volba. Rozdělení trhu s nemovitostmi. Gruzínský trh s nemovitostmi lze zhruba rozdělit na dva hlavní segmenty: primární a sekundární trh. Primární trh zahrnuje nemovitosti od developerů, které jsou ve výstavbě nebo byly právě postaveny. Tento segment trhu je pro investory obzvláště atraktivní, protože jim umožňuje koupit nemovitost za nižší cenu ve fázi výstavby a prodat ji za vyšší cenu po dokončení. Investování na primárním trhu však sebou nese určitá rizika, včetně možných zpoždění výstavby a změn původního projektu. Proto je důležité pečlivě vybírat developera a sledovat proces výstavby.
Verita Kaftaradze od $101 928 Gruzie. Tbilisi. Saburtalo Hisny od $66 764 Gruzie. Tbilisi. Isani Pasáž Gldany od $51 516 Gruzie. Tbilisi. Gldani hostinec Gldany od $50 402 Gruzie. Tbilisi. Gldani město Ajmot 28 920 Gruzie. Tbilisi. Gldani Garden Site Gldany od $47 151 Gruzie. Tbilisi. Gldani sekundární trh zahrnuje vlastnosti, které se již používají. Tento segment trhu je ideální pro ty, kteří chtějí začít vydělávat na pronájmu ihned po koupi. Sekundární trh také umožňuje větší výběr z hlediska lokality a typu nemovitosti. Při koupi nemovitosti na sekundárním trhu je však důležité provést důkladnou prověrku nemovitosti a její právní čistoty. Při rozhodování mezi primárním a sekundárním trhem je v každém případě třeba zvážit řadu faktorů, včetně pověsti developera nebo prodávajícího, polohy nemovitosti, jejího stavu a potenciálu pro pronájem nebo další prodej. Finanční aspekty investic. Gruzie nabízí při nákupu nemovitosti mnoho možností platby, včetně kryptoměn a hypoték. Náklady nemovitosti v Gruzii se liší v závislosti na mnoha faktorech, včetně lokality, typu a stavu nemovitosti. Například cena bytu s jednou ložnicí ve městě v nové budově v Tbilisi může stát od $35 000, zatímco vila na pláži může stát více než $300 000. Před investicí je však důležité provést důkladnou analýzu trhu a posoudit potenciální ziskovost a návratnost investice. S tím vám mohou pomoci specialisté naší agentury, kteří mají veškeré potřebné znalosti a zkušenosti. Skutečné případy a zpětná vazba od investorů. Při investování do gruzínských nemovitostí si investoři všímají vysoké výnosnosti a bezpečnosti těchto investic. Případ z Francie například jeden z našich klientů. Francouzský občan investoval své prostředky do nákupu bytu v novostavbě v centru Tbilisi. Rok po koupi začal mít z pronájmu bytu stabilní příjem, který činil přibližně 8% ročně z investované částky. Případ z Německa. Další z našich německých zákazníků zakoupil nemovitost v letovisku Batumi. Poptávka po pronájmech v turistické sezóně mu zajistila výnos 10% ročně. Případ z Itálie. Dalším příkladem úspěšné investice je příběh našeho klienta z Itálie. Ten se rozhodl investovat do nákupu několika apartmánů v novostavbě v rekreační oblasti Gudaury. V zimě jsou tyto apartmány aktivně pronajímány milovníkům lyžování a v létě turistům, kteří si chtějí užít krásy gruzínské přírody. Tento investiční projekt přinesl majiteli výnos ve výši přibližně 12% ročně a stal se vynikajícím příkladem úspěšné investice do gruzínských nemovitostí. Zpětná vazba od našich klientů naznačuje, že investice do nemovitostí Georgia je nejen výhodný, ale také jednoduchý. Poskytujeme kompletní právní podporu transakcí a pomoc při správě nemovitostí po koupi. Praktické rady pro výběr nemovitosti. Volba investiční nemovitosti je odpovědný proces, který vyžaduje pečlivý přístup a zvážení mnoha faktorů. Zde je několik klíčových aspektů, které je třeba zvážit. Náklady na zařízení. Hodnota nemovitosti určuje výši počáteční investice a potenciální návratnost investice. Je třeba zvážit nejen cenu samotné nemovitosti, ale také další náklady, jako jsou daně, poplatky za zprostředkování, náklady na opravy a údržbu. Umístění. Poloha nemovitosti ovlivňuje její poptávku a hodnotu pronájmu. Nemovitosti v centru města nebo v blízkosti turistických oblastí jsou pro nájemce obvykle atraktivnější. Stav zařízení. Stav nemovitosti ovlivňuje její hodnotu a možnost jejího využití. Nově postavené nemovitosti jsou obvykle dražší, ale obvykle také vyžadují menší náklady na opravy a údržbu. Potenciál pronájmu. Pokud plánujete pronajímat svou nemovitost, je důležité posoudit potenciální poptávku a hodnotu pronájmu v dané oblasti. Příležitost ke zvýšení nákladů. Investice do nemovitostí jsou často považovány za dlouhodobé, a proto je důležité posoudit potenciál růstu hodnoty nemovitosti v budoucnu. Právní čistota transakce. Před nákupem je nutné prověřit minulost a ujistěte se, že na nemovitosti neváznou žádná břemena nebo spory. Předejdete tak případným problémům v budoucnu. Nezapomeňte, že každá nemovitost je jedinečná a má svá specifika. Proto se před rozhodnutím o koupi vždy vyplatí poradit se s odborníky. Život v Gruzii.
Život v Gruzii se vyznačuje klidem a mírumilovností. Gruzínci jsou pohostinní a otevření lidé, kteří se rádi dělí o svou kulturu a tradice. Podnebí v Gruzii je mírné a příjemné a příroda je úžasně krásná. V Gruzii je mnoho historických míst a památek, které můžete navštívit. Gruzínská kuchyně je samostatnou kapitolou v kultuře této země. Je proslulá svou rozmanitostí a vynikajícími chutěmi, které rozhodně stojí za to vyzkoušet. Gruzie má velmi rozvinutou infrastrukturu. Jsou zde mezinárodní školy, nemocnice s vysokou úrovní služeb, moderní nákupní centra a mnoho dalšího. To vše činí život v Gruzii atraktivní nejen pro turisty, ale i pro ty, kteří se sem chtějí přestěhovat natrvalo. Navíc koupě nemovitosti může být prvním krokem k získání povolení k pobytu v této úžasné zemi. Závěr. Investice do gruzínských nemovitostí je výnosná a bezpečná. Díky stabilní ekonomické situaci, progresivní daňové politice a vysoké poptávce po pronájmu mohou investice do nemovitostí přinést dobré výnosy. Naše agentura je připravena poskytnout vám všechny potřebné informace a pomoci vám s výběrem objektu pro investici. Pokud vás zajímá možnost investovat do nemovitostí v Gruzii, rádi vám zodpovíme všechny vaše otázky a pomůžeme vám se správně rozhodnout.